Ahoj děti, podíváme se na stranu 61, je nadepsána užití matematických vědomostí a já jsem zvědav, s jakou typologií slovních úloh se setkáme zde. Tak si přečteme tu slovní úlohu. Dva cyklisté vyjeli z jednoho místa stejným směrem. První cyklista si dělal přestávku každý 6 kilometrů, Druhý cyklista si dělal přestávku každých 8 kilometrů. Na kolikátém kilometru by měli cyklisté první dvě společné přestávky? Jeden z možných postupů řešení. Tak jak začneme? Pro lepší představu si vše znázorníme na ose. Tady je ta osa, tady je to místo, odkud oba dva vyrazili stejným směrem. Jak to bylo? První, každých 6 km. Takže na 6., na 12., na 18., na 24. prostě násobky 6. A ten druhý si dělal přestávku každých 8, 8, 16, 24 prostě násobky 8. Příklad vyřešíme tak, že najdeme dvě nejmenší čísla, která můžeme bez zbytku vydělit 6 a zároveň číslem 8 nejmenší společný, společné násobky čísel 6 a 8. Takhle se to jmenuje. Jo. První číslo je 24, můžeme 4x6 a 3x8. A druhé číslo 48, 8x6 a 6x8. Takže tady to vidíme na té ose, jak se potkali na 24. kilometru a jak se potkali na 48. kilometru. Na té ose je to možná jednodušší cyklisté by měli první dvě společné představky na 24. kilometru a na 48. kilometru. Tohle je zajímavá typologie slovních úloh a myslím si, že by nebylo špatné to procvičit na dalších videích.